Tady další náš oblíbený vlogísek, ano, vlog, který nebyl 4 měsíce, mě se na to neptejte, jo, prostě nebyl formát. No ale je tady, možná bude trochu méně nabitej, než byste určitě byste ho čekali mega nabitej, mega nabušený, ale úplně jako není. No a jen se vám to tady chtěl uvítat, protože tam na začátku to uvítání, no, není úplně nejlepší, takže si ten vlog užijte, určitě dejte like, odběrte tohle video, no a užijte si vlog. To je drah, čau, kámo. Lidi, tam jsou 3. našeho vlogu o Lego, nebo já nevím, jak to já nazvu, prostě Lego vlog, vlog o Legu, Lego vlogy, něco takového. No a už jsou to asi 3-4 dny po tom, co jsem vydal tamto video, takže natáčím to celkem jakoby často. No a hned tu máme tenhle ten další set, tenhle ten souřený robot, který jsem jako původně nechtěl, ale jako mám ho tady, no a já se ho jdu teda rozbalit, tady vidíte takovýhle ty funkce, které jako nekombinujte se, to je to fakt jako nejhorší, co můžete dělat. Máte tady teda Soru a toho záporáka. U té Sory mi trochu vadí, že tam nemá ten herpes, ale jinak je to asi jako v pohodě, no teda. Je to ta stejná figurka, asi mnohem i víc, radši jsem za tohohle z toho Wolf Warriora, nebo no Wolf Warriora. No máte tady takovýhle z toho pěknýho robota, nebo jako takovýho. Mně se původně nelíbil, ale teď jsem celkem na něj i změnil názor, že jako vypadá celkem teď v čilu. Není tak hrozný, když si to vezmeme. Takže já jdu stavět. OK, lidi, máme tady další část vlogu, no a dneska mi přišel obrovský balík, už je březen a vy určitě víte, co to znamená, vy Ninjago fanoušci. Jdeme si to otevřít. Nevím, jak to moc vidíte, jo, prostě. Teď to jdeme jenom odříznout, to není nic zajímavého. Ale těšil jsem se na to dlouho. Objednal jsem teda z 4Kids, protože tam bylo levný. Jo, v původně jsem no. A jak se to, jo, tady ještě. Tak, máme to. Už to otevřím, se to je takhle. Lala. Vy si to teď vidíte úplný prd, jo, ale já to vytáhnu. Vidíte to, co já to vidím moc dobře. Oh shit. Jako ty vady. To je nějaký silový kupon. Má něco. Koukněte se na to, lidi, to je úplně gigantický, je to i celkem tlustá krabice, jo, mám teda tady stínové dožovočí masky, myslím, že se to jmenuje, jo, koukejte se na to, ty vole, to je úplně neskutečný, že to tu mám, určitě to budu stavět, nevím kdy, ale dneska to nemám čas, takže dneska se to určitě postavit, což mě mrzí, no ale určitě na tohle bude recenze, ukážu vám je, jak to budu stavět a ty vado, je to fakt úžasný set. Lidi, tady další část vlogu, no a dneska už konečně jdeme stavět, takže já to jdu vysypat. A máme to, tady máte 8 pytlíčků, z toho tady máte ještě tyhle ty 2 věci, plánek a samozřejmě nálepky, no a já jdu stavět, no a mega se na to těším, tady máme 8, kde, jak si můžeme všimnout, je Lloyd, no a mega se na to těším a určitě vám budu dávat vědět. Máme tady hlášení, právě jdu stavět 4. pytlík, co jsem to vypadá takhle, jo, a tady už jsem postavil ten ring, nevím, jak bych tomu říkala, a tady mám figurky. Figurky máme mezi tím Syndra, Kaje a Niu, no a já se na to mega těším, no a my jdeme pokračovat. Máme tady další postup, už jdeme na 7. pytlík, zbývají mi už 2, vypadá to právě takhle, před chvilkou jsme to dali dohromady. A teď už se to bude dodělávat, já se na to neskutečně těším a jde vám vědět, až to bude hotový. Tak zatím, čau. Jelikož jsem vám neukázal ten set, tak vám ukazuju teď, po asi 3 měsíce později. A on se zasvětlo už je noc, vlastně v té době, kdy to edituju, tak jako jsem si řekl, že vám to ukážu. No vypadá to takhle, no tak vy vidíte, ale úplný kulový a teď už vidíte krásně. Jo, dal jsem to sem do té poličky, musel jsem to rozebrat, ani není tam to ten měsíc vlastně, ale jako vypadá to dobře i v tomhle a omlouvám se, že jsem tam ještě ukázal, máte to teď v takovýchhle podmínkách. No a určitě se podívejte na recenzi, kterou jste asi už viděli, ona už je 3 měsíce stará, no ale jenom tak, abyste věděli, jak to vypadá. OK lidi, jsme v Praze, v Lego Store jsem tu poprvé a jdem se to prohlídnout.
Takže samozřejmě první oddíl Ninjago, už jsou tu ty nový sety. Tady, na tomhle s tím rozmýšlím a ještě nad tím rajujem. Uvidíme, který se vyberu. A tenhle mech je mega dobrý, ale celkem drahý, takže ten asi jako úplně mě. A tady je ten set, který jste už mohli vidět. A tady banky. Tady je moje oblíbené Lego Dreams. Tady je Harry Potter. Máte celkem veliké sety, si můžete všimnout. Tady to je moc pěkný, tady je hezká výzdoba. Spí, to mě moc nezajímá, takže jdeme dál. Tady máme Lego klíčenky. Tohle je hodně pěkná, ale tu si brát nebudu. Pak tady máme Sonika, tady je jako tohle, co se mi líbí, jinak nic moc. Tady Mario, a Minecraft, to mě moc nezajímají. Batman a Mario, tady máme nějaký ty figurky velký, ale i taky na ně mám názor, nic moc. A tady máme Spidermana. Tady máme Brickheady. A Star Wars. To je moc pěkně. Jo, tady máme nějaký ty sety vystavení. Zase se dá s tím otáčet. Nedá, dobře, a to je další set. Testy Dune, to je moc dobrý. A tady je anglická budka, to je hodně pěkný, to je Ideas a fakt dobrý set. Jo, a tady něco, tady je ten ledňáček. Tady máme Eiffelovku a Avengers Tower. Teď se jdeme vybrat set. Lidi, už jsme doma z Prahy a máme tady Lego tašku, takže jsme si něco koupili a já vám ukážu, co jsem si vybral. Vytáhnu to. Pokud jste bystřejší, už jste si to mohli všimnout, je to další Lego haul, teď co mám za špatný záběry. A já jsem si jako tak jako uvědomil, že toho Lega má celkem dost. Tu tašku kámo nevyhazu, ta taška je legendární. No takže, zase si tady katalog, leden až květen, ale nejsou tam ty nový březnový sety, takže to mě celkem zklamalo. Je to klasický katalog, nic speciálního, ale teď je tu ten set. Zase se mám za světlo, je už večer a já jenom tu lampičku a koupil jsem si tohohle robota. Udělal jsem to primárně kvůli těm figurkám, protože toho Lloyda nemám. A ta figurka se mi strašně líbí, ten je celkem v pohodě. A i ten robot je dobrý, protože se mi hodí do séreky a budu mít všechny tyhle roboty malý, takže se mi tam hodí. Já ho teď jdu stavět a pak jsem vám ozval, že budu mít dostavenýho. Jsem zase ukázal, jak vypadal ten robot, protože jsem ho neukázal a vypadal nějak takto, vypadal, takhle furt vypadá. Jo, je to v pohodě robot, nic jako extra, ale vypadá takhle, takže jenom abyste věděli. No a vlastně vám můžu ukázat i další část, což je tahle část, tahle nová část, protože vy víte, že já jsem tady měl takový ty komody, nebo jak bych to nazval, jedna tu i dokonce se ustala, ale mám tady teď novou poličku na Lego, kde můžete vědět, že mám Bumblebeeho, ale to nevadí, nebo nějaký takovýhle kyblíček s kostkama, nějakou židli, jo, obled na oblečení, ale i to Lego, toho Lega tady není dost ještě, protože jsem milionář a nekupuju si každý týden Lego a jsem si dal Indiana Jonese a jsem si dal polybagy. Vlastně tady je většina polybagů. Jo, jsou tam třeba tam vzadu nějaké 4+, ale jsou tu polybagy a to se mi mega líbí. Pak tady jsou vlastně tyhle klasické části, takže jenom abyste věděli. Pak tu máme tady balík, no a jako vy si říkáte, to už máš zase Lego. No abych to odůvodnil, tak po minulém záběru uběhly asi 3 měsíce, jo, jako naposledy jsem vlog natáčel v březnu, teď je červen, takže nemám tak často balíky, jo, tady to je balík po 3 měsících, takže jsem dělal tohle, tohle je balík po 3 měsících, takže my si ho jdeme rozbalit, měl už by to být nový set. Jak takhle jste něco viděli, já nevím, co ani vidíte, jo, prostě něco. Ale teď jdeme rozbalit základní krabici. Odběrala jsem tu ze Sparky, což já jsem se Sparky zase nikdo neobjednal. Wow, už to vidím. Opatrně, když tak nevím. Tady potřebuji něco uříznout. Těšil jsem se na tenhle set od té doby, co vyšel, takže
Měsíc? No dobře. Já se vás vezmu. Už tady máme první náhod, jo. No. Ty vado, kámo. Look at this. Pocit, hned co to mám, je to mnohem větší, než jsem myslel. Myslel jsem, že to bude mnohem menší. A ano, je to turnajová bitevní aréna. Jo, máte tady Kaje, Soru, Syndra, tohle tábečka, Evil J a Tox, kámo. Pojďme, to vypadá tak dokonale, prostě suprově. Jo, blbý je, že já to natáčím v úterý a otevřu se až pátek, protože ještě mám nějaké jako povinnosti ve škole. Omlouvám se, že dlouho teď nevyšlo žádný video v škole. No, těším se na to prostě. Ten úplně cítím, jak je to napichovaný. Nechce se mi to otevírat, ale jako chci to otevřít, ale nechci to stavět, ale chci to otevřít. Nevím, uvidíme, prostě je to o hodně větší, než jsem čekala, to fakt jako velká krabice. Vy to na tom videu nevidíte zase tolik, jo. Musíte to mít prostě v reálu, abyste věděli, že je to velký. No a uvidíme se v pátek. Já chci ukázat, že ten set vypadá nějak takhle, protože jsem tam ho moc neukázal, takže ten set vypadá takto. A doufám, že se vám tento vlog líbil, protože možná byl trochu slabší, ale doufám, že se vám líbil, že byl v pohodě. Uvidíme se u dalšího a zatím čau čau.